Čau, vítám vás u dnešního videa, no a dneska tady máme dost zajímavou věc. A tím je jeden AI nástroj, který dokáže generovat písničky z textu, který jim napíšete, takže můžete teoreticky zhudebnit svůj nějaký kousek, který třeba nechcete nahrát svým hlasem, tak to můžete nechat udělat AI-ko. A nebo tam můžete dát text, který už někde existuje a můžete třeba změnit žánr. Na to se dneska vrhneme. Jsme právě teď v aplikaci suno.com, odkaz máte dole v popisku. Jak jsem se k tomuhle vlastně dostal? Je to od Kovyho, který o tom natáčel video, takže to máte taky dole v popisku, ať máte všechno. Já tady mám dvě písničky. Mám tady Safir Hard Bass. Tato písnička se mi extrémně líbí, takže to vám tady teď pustím, to jsem si i stáhnul, ta je fakt dobrá. Děsíte a my stojíme spolu ve stínu. Modrý oči, jako kdybych koukal do safíru. Tuhle noc mi klidně ulož, potom nakopíruj. Dneska vysoko sem nejdu zpátky. Země lává, stojíme spolu ve stínu. Modrý oči, jako kdybych koukal do safíru. Tuhle noc mi klidně ulož, potom nakopíruj. Dneska vysoko sem nejdu zpátky. Země lává. A my dneska jdeme předělávat nějaký stávající songy. Dneska si předěláme asi první písnička, kterou budeme předělávat do AI nějakého remixu, tak je Lucie Bílá, teď dost s kontroverzní písničkou Děkuji ti. Asi kdo máte TikTok, tak jste to nejspíš slyšel. Já tady vám můžu ukázat, že jsem na stránkách, našel jsem si ten text, který si celý skopírujem, a tohle mě jako fakt zajímá prostě. Takže tady to prostě vložíte ten text, potom tady dole napíšete style of music, takže tam můžeme třeba dát klasik. Schválně, co to udělá, když napíšeme classic resonance music, a nevím, jestli takhle píše vůbec toto. A title dáme, já myslím, že název máme úplně geniální, a my to jdeme nechat generovat. Netrvá to ani tak dlouho, což se mi jako fakt divím. Prostě to je vygenerovaný za vteřinku. Už tady vidíte, že nám tady vždycky se udělají, na jeden generate se udělají dvě písničky. My jdeme zatím najít další nějakou písničku, kterou budeme chtít předělat do remixu nějakýho. OK, dojel jsem na věc, která by se dala dobře zremixovat. Takže Svaz českých bohémů bychom mohli zkusit. Uvidíme. Možná to dopadne fakt špatně. Tak jo, tohle bychom teda měli. Teď tady to všechno dáme pryč. A kam bychom to, mohli bychom teda do rapu. Asi tam dáme takhle jenom rap. Budeme psát docela ikonický názvy těch vohnout bohémové. Já nevím, jak bych mě měl pojmenovávat. OK, jdeme najít ještě jednu, protože uvidíte, jak je tohle fakt hodně dobrý přístroj. Kámo, Sebastian Toulová, tak to musíme, jakože vím, že Sebastian je teď na ostrově, nebo už vlastně není, byl, ale na jeho počest prostě jdeme mu zremixovat písničku, protože tuto písničku jsem poslouchal, už to nějaká doba bude, no, jako malej ještě. Jsem poslouchal tuhle písničku hrozně rád. Tak, a tohle bychom mohli dát do nějakého roku, maybe, něco takového. Já myslím, že mám legendární názvy těch písniček. Sebastian Cesta z ostrova. Dáme to generovat a uvidíme. Jinak tenhle ten přístroj je free, asi jenom teda na pár jako generování, protože tady mám nějakých 20 kreditů. Takže to bych vám určitě doporučil zkusit to aspoň. A my se jdeme vrhnout na první verzi Lucie Bílá Boty od Louis Vuittona. Let's get it. Bohy od Louis Vuittona, kabelky, drahý šaty, letenky v business třídě, na krku diamanty. Vilu na ostrově, nejlepší místa v sále. Hodinky s vodotryskem, zní to fakt dobře, ale To je
dokonalý, kámo, to je fakt dokonalý. Ah. Ale jak to umí to AIko, to je úplně neskutečný. Ještě před třeba rokem a půl jsme si říkali, ježiš, AI, co to je, jako, kámo, teď dokáže udělat tohle z textu. Jako my se ženem do záhuby. Jako já vím, že to není dokonalý, ale ten safír, co jsem zkoušel, to je extrém, kámo, teď to zní jako legit docela dobře. Louis Vuitton a kabelky, drahý šaty, letenky v business třídě, na krku diamanty, vilu na ostrově, nejlepší místa v sále, hodinky s vodotryskem. Zní to fakt dobře, ale dej mi radši ruku svoji. OK, tohle bylo dobrý, to s tou rukou, jak to řeklo, ty kokos. Dobře, boty od Louis Vuittona, no prostě asi tak. Jdeme na vohnouty, tyhle to už taky bude stará písnička, ale jdeme to zkusit v rapu. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen. Z přímek se stávají zatáčky, točí se svět, jsem na srdci. Vedle mě zvrací princezna, nastavím dlaň a požehám. Pro všechny jasný poselství, tomu se říká přátelství. Wow, mám 1000 otázek, na žádnou vzpomínku, skládám si obrázek, kámen po kamínku. Včerejší produkt se šla do bezvědomí, nastává dedukce, co na to svědomí. A už si vzpomínám, já byl jsem na srazu, skupány, který mám, patříme do svazu, vlastníme dom. Kámo, ty to je úplně dokonalý, jako sorry, ale tohle je fakt dobrý. Kámo, tak to jo, tak to je extrém. Ok, jdem zkusit ještě druhej. Možná je dobrý to dávat do repu, protože je to taky rychlý a nedělá tam tolik chyb prostě, no, jako podle mě. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen. Z přímek se stávají zatáčky, točí se svět, se mačky. Vedle mě zrací princezna, nastav... Ta předehra byla extrémně dobrá, ale tohle teda jako není úplně dobrá jako to. Ale kámo, ta první verze, já si ji rovnou jdu stáhnout. Normálně, že fakt, že jo, stáhnout audio, boom, tady jste nám hned vedle toho, vohnouta, teda hned vedle safíru. A kámo, tak to bylo fakt dobrý, tohle bylo dobrý. Ta druhá verze za to tolik nestála. Jdeme na Sebastiana a to bude teda poslední písnička tohohle videa, nebo poslední dvě. Jdeme na to. On to užil, kroužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblak. Přes smatný stěny já vidím dál, maluju to, jako by jsme byli pár. Jako zpívá to prostě, jak kdyby zpíval nějaký opilec, no, ale kámo, jako sorry, ale prostě ještě před rokem a půl jsme si z toho fakt dělali srandu a teď to dokáže tohle. A hlavně, jako fakt se mi na tom líbí, že není každá písnička jedním hlasem, že to je jiný hlas vždycky a to je jako cool. Po kousku mojí duše, jako šívy střelím z kuše, když mám nad hlavou píseň tou hlavou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak. Vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, to ti přísahám, budem tam jen sami dva, sami dva, sami dva. On toužil, kroužil, bylo to tak, tu houpici pouštím do oblak, přes platný stěny já vidím dál, maluju. Ty kokos, tak jako ten refrén je extrém, to si taky dám na tohle like. Teoreticky, jestli byste chtěli video, kde bychom zkusili poprosit AI, aby nám napsalo nějaký text na písničku
a pak bychom to zhudebnili, to by mohlo být dobrý video. Takže určitě dejte like, napište do komentářů, chci AI písničku a zkusíme příště vidět videu udělat písničku jenom pomocí AI. Jdeme na druhou verzi Sebastian Cesta z Ostrova. Já nevím, proč jsem tak pojmenoval, prostě nic jiného mě nenapadlo. On tužil, kroužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do oblace. OK, zjistil jsem, že ty první verze těch písniček jsou actually extrémně dobrý. Ty druhý už za nic moc nestojí. Tady ten začátek nebyl dobrý, ještě se můžeme posunout někam sem a zkusit. Píseň tou hlavou, křídla jako pták, nevěříš mi. Ne, tohle se mi nelíbí. Ale jako ty první verze vždycky ty písničky jsou úplně že extrémně dobrý. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like. Ty kráso, jestli uděláme video o tom, jak udělá AI písničku, tak na to se fakt těším, takže dolů do komentářů napište, chci AI písničku a možná to někdy uděláme. OK, měj se, čau čau.